Přemýšlíte, jak tohle? Dostat na tohle nebo na vestu? Tak dneska ve dvou minutách mrknem na pár mých tipů. Ahoj, jak se máte? Doufám, že se vám všem daří. Vítejte u tohohle videa, vítejte na mém kanále. Pro ty, kdo mě neznají, tak já jsem Honza a dneska si povíme něco k turniketům a k tomu, jak si je přidělat na váš střelecký opasek nebo třeba na vestu. Na začátek děkuji vám za 1000 odběratelů, jsem vám za to hrozně moc vděčnej. Tohle všechno je tady díky vám a chci, aby to tady bylo pro vás, takže budu rád, když do komentáře napíšete nějaký tipy, když napíšete nějaký videa, který vy byste chtěli vědět a já budu rád, když je pro vás budu moc udělat. Každopádně dneska bychom si řekli teda něco o turniketech, no a jelikož není čas ztrácet čas, tak 2 minuty na stopky a jdem na to. Takže co se týče přidělávání na belt, tak je tady rozhodně víc způsobů. Úplně ten nejjednodušší způsob je vzít prostě pásku, prostě vám přidělat páskou. Je to ideální způsob? No úplně moc ideální není, protože když budete chtít třeba jenom trénovat, což doufám, že trénujete s turniketem, a budete ho chtít sundat, tak za prvý tu pásku sice předvete, ale dávat to tam zpátky je takový horší. Ani to nevypadá tak dobře, myslím si, že najdeme mnohem sofistikovanější a podle mě rozumnější řešení. Druhá varianta tak jsou samozřejmě gumičky, vezmete gumičky, takhle to dáte na ten belt, je to ideální, tak může se to zdát ideální, někomu to možná fungovat bude, je to definitivně budget varianta, která bude fungovat za určitých podmínek. Každopádně může se vám stát, že se vám to bude různě posouvat, že vám to bude vypadávat, mohlo by se vám to utrhnout, záleží, jaký gumičky použijete a zase si myslím, že najdem sofistikovanější řešení. Takže potom tady jsou různý tourniquet holdery, o kterých bych se dneska chtěl pobavit. Co je tourniquet holder? Tak tourniquet holder je vlastně nějaká elastická nebo jinak dělaná věc, do které dáte váš tourniquet a nějakým způsobem to přiděláte na belt. Těch způsobů je víc, nějaký jsou na sucháč, tím pádem to můžete dát mezi váš vnější belt a vnitřní belt, nějaký jsou navlíkací, že se prostě čistě navlíknou na ten opasek. Výhoda u těch nasucháčů je právě to, že to nemusíte dávat jenom mezi váš vnější belt a vnitřní belt, ale třeba když máte one piece belt, tak to můžete dát mezi lékárničku a ten sucháč, na kterým je lékárnička, což můžete vidět tady u mě, že já tady mám, zakraju si obličej, já tady mám takhle ten tourniquet holder a je přidělaný na platformě mezi medical pouchem a tou platformou, která ho drží, plus ještě, když od medical pouche vám vede přaska, která ho vlastně kotví, tak to můžete dát ještě pod ní, takže ho máte dvakrát fixovaný. To samý můžete udělat u plate carrieru, což vám teďka ukážu. Tak, tady máme tourniquet holder, takhle to vypadá v sundaném stavu. A teďka můžete to zase dát na plate carrier, buď mezi medical pouch, zase na sucháče, pokud máte, nebo odděláte vepředu, tam, kde máte zásobníky, plácnete ho tam, nebo to samý se dá udělat vzadu, jestli tam máte sucháč, zase můžete to oddělat, plácnout ho tam, zadělat to, budete ho tam na sobě mít. Takže vidíte, že tady mám svoje zásobníky a takhle ho mám hezky daný pod zásobníkama. Velká výhoda tohohle holdru je za mě to, že to můžete různě kombinovat, různě střídat podle toho, jak vás napadne, podle toho, co vymyslíte. Jak jsem říkal, pak jsou buď navlíkací, nebo jsou i holdry, které jsou normálně na molé vazbu, že ho dáte na molé vazbu a do toho budete nějakým stylem upínat turniket. Já mám rád tyhle sucháčový, proto jsem vám chtěl ukázat a taky jsem vám chtěl říct, kde je koupit. Tak já mám od T-Rex Arms a no, myslím si, že za kus gumy si za to účtou docela dost peněz a mnohem levnější místo, kde je sehnat, je no prostě AliExpress. Popravdě, nemám AliExpress na gear rád, nemám rád, když si někdo kupuje gear z AliExpressu, ale myslím teďka gear jako velký gear, jako prostě plate carrier. Plate carrier z AliExpressu nikdy nebude takové jako plate carrier od dobrých značek, to samý, chest rigy, prostě takový velký věci. Každopádně na
kusu gumy, který je zatočený dokola a je na tom daný sucháč, si myslím, že ani Číňani nic kazit nedokážou. Takže jestli definitivně chcete ušetřit, tak si myslím, že je zbytečný si kupovat T-Rex Arms Holder, když si ho můžete koupit z AliExpressu. Já jsem to porovnával s kámošem a zjistili jsme, že prostě rozdíl žádný. Takže já už jich teďka mám pár na cestě, rozhodně hnedka jak dorazí, tak na mém Instagramu nahodím post a dáme tam nějakou porovnávačku, takže jestli mě tam ještě nesledujete, tak běžte a hoďte mě follow, budu vám za to moc vděčnej. No jinak, co se týče plate carrieru, tak ta filozofie by tam byla stejná. Zase můžete použít tu pásku, gumičky, nebo jak jsem říkal, něco na moléčka. Když budete chtít hledat nějaký další způsoby, opravdu je jich spoustu, napište prostě tourniquet holder do vyhledávače na Google, určitě vám to vyhodí spoustu výsledků a můžete se tím inspirovat, nahoďte si v obrázky, zase můžete se inspirovat různýma umístěníma, každopádně myslím si, že tourniquet byste rozhodně u sebe mít měli a i tímhle videem jsem právě chtěl trošku nabádat k tomu, abyste si pořídili tourniquet a tím myslím kvalitní tourniquet, který bude fungovat a který u sebe budete nosit, hodili si na plate carrier, hodili si na belt a hodili si samozřejmě i do kapsy nebo do batohu na každodenní nošení. A o tom, jak nosit turniket každý den, no, jelikož dvě minutky zase nevyšly, tak o tom, jak nosit turniket na každodenní nošení, to si povíme u dalšího videjka. Já vám děkuju moc, že jste se koukali na tohle. Budu rád, když napíšete komentář, jak nosíte turniket vy, když napíšete nějaké vaše tipy, vaše postřehy. Je to super, jsem rád, že komentujete, jsem rád, že rozvádíme diskuze dál a jako vždycky. Já se budu moc těšit u dalšího videa, no a jako vždycky. Ať už si dáte turniket kamkoliv, hlavně ho mějte u sebe, nezapomeňte pořádně trénovat, jak s ním, tak se svojí zbraní a já se budu moc těšit u dalšího videa. Mějte se, ať se vám daří a čus.